Já bych chtěl poděkovat všem, co tady byli, s námi zahráli. Já děkuji taky. Švédka. První jsem chtěl poděkovat děvčatům. Jo! Za to, že tady s námi hráli. Ano! My jsme uzvání, klobouk dolů. Takže, a teďka vyhlásíme na 6. místě. Mančaft, který tam končí tak normálně. A to jsou Normani. Ale říkej, Na 5. místě skončil velice ambiciózní tým. Překvapení turnaje se stal manšaft Karla IV., který získal 4. Ani já si čenek. Já mu chtěl dovolat, ty vlastně. To je nějaká tyčka, Chceme pohár. Jsme vyhráli, tak ještě zápy. A byla na polovače. Jsou ty starý páni. Jeden musíme jít zmáček kola. Tak, na 3. místě skončili. Bomba. Salámem nevím co. Starší. Nemám. Ale to my jsme si šli věkem. Sámil Karlem. Nevíš, že mám to pivo, já? Víme, kdo skončila první. A nevíme, kdo vyhrál Jiříško! Nejlepší celé turnaje. Jiříško! Byla Jindřiška. No ale, přece jenom tady byl jeden, který překonal, ale jenom jeden. A to byl kovboj, a to tady není. Takže to dáme tady. Tak to pošlo. Kolegům. A přejeme kovboju, že nejlepší. Ano! A jaký bonusy? Druhé místo, trofné místo. Hezké místo. Hezky se to poslouchá. Kdo to zase skončil na druhém místě? Zase druhá zelená. Ano! Dělejte doma. Výborně. Až to ta špičku na, já můžu vědět, to je dobrý, vole. No, to je pravda, no. Je to na sebe, první místo. Tam byla chyba při registraci. Ano, a ještě počkáme s tím prvním místem. Dáme ho na zítře. Jo, vy chcete se body. Za nejlepšího člověka, který na tom turnaji byl, ten chudák, tam byl celý den a pískal všechny zápasy. A to je Martin. Děkuje. Ani si nebudu. No a první místo. A Marek začínáme, dvoj tým. První místo jsou ty poslední.
Toho můžeme chlapat šampanské magráti. Ano. To nevadí, tak se si podívej tam. Bomba. Děkuji. Přišli, vyhráli a jdou. Ještě byla jedna píska, Ano. že nebyl vyhlášený lepší brankář. Ale To je holčička! ten brankář Jdem sprakaře! vůbec nebyl, protože to zase byly jenom ty poslední. Takže, oni brankáře neměli. Takže děkuji vám za účast. My též. Děkuji! Přátelé, opět. Životka čtvrtího ani s dohodou, že bychom to udělali ještě v červnu na Korábě. Budeme se snažit to zorganizovat a všem dáme, tady přes vás dáme medaily. Ano, děkuji. Takže zase někdy na stole. Čau! Super. Povedlo se to. Já jsem říkal, že to bylo. Jo, Máte mi říkal, že